koukáme na 7000. Davide, Davide, zahoď. Máťo, jeď, daj to dlouho a pak se ještě jedno. Pojďte, tak jedem. A kolem červených puntíků, jo? Tak. No vidíš, jak ti to nemá, jo? Jsi závodník. No perfektní. Úplně ti to jde. Tak ještě jedno kolo, jo? Perfektní, tak. Tak, a jdeme spolu. Každý to ještě jednou. Jak ti to dá?